How's that egg? Babička chodila do podnikry. A pak do jilemnice, do dívčí. Podej mi čekálo. To je pašák. Se musím natočit. Proč se musíš natočit? No, to je babička. Prosím tě, mě nenatáčit, já jsem se viděla, už jak tě pustila, to je hrozný. Teď se vidíš? Takhle vaří. Ty to natáčíš, jo? No. No prosím tě, Přemku, tyhle ty blboviny, no to už je zase druhý blázen, nežřív obrácha, teď seš ty. No, já jsme si podobní. No, to já. A Alík je taky mně podobnej. Alíku. Průmíku. Tak. Nejsem zvaný sem a... Úplná babka. Hrozně. Tak to byla oči se máš, jo? Alíku? Haló?
kukuřice. Ha, ha, ha.